Nazdar Cookie Family, dnes je to již čtvrté pokračování série Mr. Meat Minecraftu, kterou máš tady nahoře v kartě, takže pokud jsi tu nový a ještě si předchozí díl neviděl, tak ti doporučuji se podívat. Samozřejmě pokud patříš mezi nováčky na tomto kanále, tak mi uděláš moc velkou radost, když se přihlásíš k odběru a aktivuješ si zvoneček, aby ti neuniklo ani jedno nové video. Chci vám poděkovat za obrovský úspěch u všech dílů, ať mi to vás bych chtěl aj poprosit, abyste aj na tomto videu zvládli aspoň těch 5000 lajků a udrželi tuto nádhernou hranici. Netýkaj běž pod to video a to tlačítko rozdrť a nádherně zmodrá. Pokud máš zájem o můj merch, tak se podívej hned jako první odkaz dole v popisku a pokud si něco objednáš, tak mě označuj na mém Instagramu, který máš taky teďka na obrazovce. A samozřejmě mi udělá moc velký úsměv na tváři, když video budeš teďka sdílet mezi všemi své kamarády, se kterýma třeba hraješ Minecraft, ať ho vidí co nejvíce lidí. Já už nebudu nadále prodlužovat tento už tak delší úvod, dejte nohy na stůl, vemte si do ruky nějaké občerstvení a už jde si pokračování této série. Už ne, prosím. Druhá noc, co to se má znamenat? Borci! Au! Zase přijmeš zase do hlavy. Jste v pohodě, ataku, vnímáš? Jsi v pohodě, dokážeš vstát? Úplně moc jsem se šílava, kámo. Dobrý, jako nás jsi taky přivědomý? Jo, dobrý. Jo, moje palice, sakra. Ty jsi to ještě asi nezažil, možná jo, ale to máme už jenom za sebou. Kámo, ty ani nevíš, co jsem zažil, když do mě vrtal. Jo, neříkej to už, neříkej to. Minulý díl už ho neříkej už. Pojď, staň, uspěcháme. Jo, pomůžete mi. Počkej, nebyla tady náhodou Amelie a její ty feře od... Kámo, sakra. A jo? Drž si mě. Vtf. Jo, pohodě, díky. Kámo, kam to dal, on to, hej, já vám říkám, že on tady ten barák postupem času, co my, jak sakra můžeme spát dlouho, však se to posouvá jenom vonoc, teďka je druhá noc, jak sakra no, mohl, možná, nevím, jak to mohl, to nemůže s tím tak přestat, opa, ta kamera, to je divný, kámo. Asi nepípá, tam asi nemá ten detektor teďka pohybu, nebo já nevím, minul nám pípala, sakra, co teď, tak jako musíme najít nějaký, je v kuchyni, není, ale takže v pohodě, můžeme asi jít potichu, pokud se nedostanu kamely, tak musíme zastavit aspoň sebe, že jo, tím pádem napadá celý kšet, jestli nejdem. A já nemám žádný. Hoši, máte nějaký svoje věci? On mi všechny vzal. Já mám celý batoh vybraný. Já už jsem předtím neměl nic. To si děláte srandu. Tak ti pohledat, to musím asi celý poznat. Tak počkejte, pojďte do kuchyně. Tady byl ten kód, nebo něco tady byl. Počkej, tady něco je dobrý. Jo, jo, mám, tady máme ten kód, tady je, super. Takže máme kód. Jo, jo, mám. To je úplně celý jako stejný znova? No, doufám, že jakoby jo, protože ti pádem na toho neustaní práce a nemusíme tady být tak dlouho. Bože, tím pádem tady by někde, tady jsou pojistky, jasný. Ty kleště byly tam u toho, že jo, u Mr. Meat jdete. Pryč, asi ne. Kámo, já jsem ho tam slyšel a ta se tam otočil, už jsem tam jako nějak plný. Bože, tady můžeme, sakra, má to zazděl. Sakra. A tady máme ty, a tady to nezazděl, pojďte semka dolů. Ta moje hlava, proč tady sakra furt je? Jej, myslím mu to jako normální? Je to strašný. Počkej, tady byla to, tady bylo to páčlo někde. Ne, proto tady není. Takže to není stejně, to bylo jenom nahoře, že tam. Ne, on to rozmyslil zase úplně jinde. On to kam dal někam jinam. Hej, ještě bacha na ty skleničky, ať to nezhodíte, jo? Ti pane byste na sebe ani upozornili. Jo, to je pravda. A zavřete za sebou ty dveře opatrně, ať jakoby neví, kdyby náhodou. No i tady ty krabice prolejte. Tak se prozradíš akorát, že? Tady nic, tady takhle nic. O, tady jsou kleště, guys, máme. Tak ti pána se to fakt přemysluje, tak počkej, ty můžeme tady to přešmiknout. Rovnou. Tak dobrý. Ale počkej, co tím přeš, co jsou pojistky. Ale počkej, čím pádem, ale jakoby, můžete mi sakra říct, co jako přemysťujeme. Celou dobu, jakoby, co teďka jakoby přestřelujeme, když tam nejsou žádné dveře. Kde ty dveře jako jsou teďka? No, tak počkejte. Tady je to pořád zazděný. Však jsme to otevírali. Pojďte. Co? Nož, ideální, tak si ho vem a aspoň se máme čím bránit, tím náhodou. Pojďte nahoru. Tak, protože tady jsou nové dveře. Ukažte. Sakra, nejdou. Co? Ježiš, co je to? Puši. Pojďte třeba. Sakra, potichu. Zekáně, ne, ježiš. Ne, potichu. Dla mě to když tak držte, pojďte. Já ho slyším. Bože, ty jsi... Já bych neříkal, aby se na to dávali bacha.
Držím to! Nesmí se kafe jít! Dobrý, nechal to. To mi dává fakt zabrat. Hele, máme nůžky a máme kód. Máme, dá se říct, prakticky polovinu splněnou. Co je tady? Hele, broky! Omega. Tady jsem měl nějaký broky. Počkej, tak co bude tady? Hele, ještě, tak tě pár, ještě musím najít brokovnici a ještě... A ještě musím najít, co potřebuje najít. Tu flusačku jsme měli ještě, kámo, on nás fakt obral úplně o všechno, o celý progres. Jo, to páčilo, no, to je taky důležitý. Tady jsou všude totiž dřeva a zadělávací. Tady to nezměnilo, já to vidím. A tam nejdu, tam to se mi fakt nedělá dobře. Co je tady? Dobrý, tady není, v pohodě, čistý vzduch. Dobře, jde, zase tady zase nic nebude, klasika. Tady nic taky nebude. Tady taky nic. Jo, v koupelně bylo to hodně, počkejte, tady taky nic nebude. O, hoši, počkejte, tady je brokovnice. Počkejte, je. Shit, to foje. No ale pojď rychle. Oh shit, jděte, běžte pryč. Snad se nás nevšiml. Kam jak z tohle? Oh shit, potichu, tak já to zase přebiju. To jsem fakt nečekal, že to bude. Tak dobrý, jo, v poje, přebij to, ale... Bože, pardon, už je i... Málem si palil do nás. No jako to má hodně, to má velkou ráže, jo. Máš to? Ok, tak to se vem ty třeba, nebo ty, Ikone, si to vem, to je úplně jedno. Hoši, počkej, tady je nějaký šroub, tady v té vaně. Ale to je nějaká kyselina nebo něco. To neděje. To je buď horká voda nebo něco. Ne, kašle na to. Potřebuje nějakou rukavici nebo nějaký ochranný plášť nebo něco. Na to kašle. Počkej, tady asi nic nebude, dobrý. Jo, tak asi pojď. Dobrý. Já to sakra nemohl slyšet, tak třeba víš, mám brokádu, počkej, tady jsou ty dveře, jako poslední. Tak půjdem teďka, pojďte. Máme, tak to asi vyrazíme, ne? A nebo to otevři prostě v pohodě. Okay, tak jsem vlastně hodně slavý, ok, tak zavírám za sebou. Co to sakra je? Hej, borci. Nějaký okno, super. No a počkej, ale tomu potřebujeme páčidlo, že jo? Páčidlo ještě nemáme. A to najdem, kámo. Tady nějaká lampa, to asi nám vlastně čeká. Oh shit. Co si? Proč má sakra pověšený za strom nějaký mrtvoli? Dobře, já tam tu lampu asi zase zasnu. Ať to... A dobrý den, odsaď pryč, a musím na nějaký páčidlo. Dá se tady tudy dostat ven? Je tam nějaký... Ježiš, fuj, jsi hovado. Pojdem. Dávajte si bacha na to, počkejte, já si vezmu brokovnici. Musíme rychle, kde by mohlo být páčidlo? Pojďte. Počkejte, kde by mohlo být? Jož, v pohodě. A máš v pohodě, ty musíme na nějaký opazy nebo něco. Mohli jsme to opazat těma skříně, těma věcma. Kdy, počkej, tady jsme to ještě neprojedali, ale tady ani před třetí nic nebylo, to je prostě prázdný, to jsou prázdné krabice. To jsou prázdné krabice, tady je to dřevo, takže počkej, to beru. Tak jdeme, počkej, já to tady ještě nějak rychle prozkoumám, tady asi nic nebude speciální. Sekera! A tady to rozdělá panu, takže máme ještě klíč, když máme někoho. Den. Máme ještě do zpátky. Pojďte, den. No právě ne asi. Tak jdem. Prasat už je více dostali, to všechno pozavírám a jdem. Ježiš, to si fakt bylo uspláhnu mi. Pojď, děli. Tak jo, jdem. Pořádně není to dozavírám. A tam ta lepka ještě. Dělej. Hlídám. Počkej, já to radši to. Já to dobře, v pohodě. Tak počkej, tak já jdu asi první. Okay, kámo, tam je fajn nějaký venek, tak počkej, já to nějak prolezu. Dobrý. Jste všichni dobrý, tak jo, tak aspoň to máme jako nikový východ, tam bychom mohli ještě pro... Jo, tam prolezem, když tak zpátky. Kdej, tady je venku brutální tma. Hele, on má tady venkovní grill, tady... Ale tady to nevypadá moc jako... Tady to nevypadá moc jakoby... moc dobře vybavený, jako by to tady měla teprve zastavený. Hej, já se to nebudem nějak zdržovat, pojďte dál. A no tak kam jinam chcete jít? Tady vidíte, že by se dalo krásně projít. Pojďte. To je jedno. Jo, počkej, my jsme teďka hoši nad tím dvorem, jak jsme zachraňovali. Nestojíme na jedný větvi, to je blbo. Tady je brutální tma, já se to tva vidím. Jo, a tady se dostaneme teďka, tady se dostaneme krásně na ten, na tu kulnu, nebo co to je, vedle toho. To je von, hoši. Jo, je to von, no. Pojďte, třeba tam vězně někoho jiného, to je jedno, pojďte. Hlavně, že tam neseš ty, už to je minulost. Už se nic nebolí, tak pojďte, tady je nějaká trapdora.
Máte, kdo má to páčet? Zkuste to vypáčit. Ikonova. Tady tady ale nádherný výlet takticky, takže v pohodě. Ty jsi první? OK. Tak já jdu taky. Bacha. Jo jo, to bude určitě otevřít, ne? Teďka jsme, jo, teď jsme jako v vnitřní strany, že jo, víš co, tak jo. Počkej, a co je tady? To vypadá nějaká rukavice. Zkusil jsem se to nasadit a fakt to vypadá jako rukavice, ale je trošku těsná, ale to nevadí, třeba se na tu, do té koupelny bude, neotevíral jsi to náhodou? Já jsem to zavřel, jo, jo, dobrý. Třeba se to do té vany bude hodit, ale tam se musíme teda zpátky nějak dostat. Jo, teďka jsme úplně na té samé, ej, ušit, fakt nesnáším tu noční atmosféru, kámo. No nevyskočíme už zpátky nahoru, na to jsme nenomysleli. Hele, tam tyto brány bychom se taky měli asi dostat, no to jedno. Hele, počkej, počkej, jo, počkej, počkej, zkus to rozhodit, tak já mám zpátky toto. Prosím, to neuděláš nic. Takže nepůjdete eben, to je tvrdý dřevo. Tak nic. Jo, počkej, tady bys mohl aspoň vypáčit ty dveře, ať se jako můžeme dostat zpátky do toho baráku. Počkej, tady jsou taky nějaký nový dveře, já to zkusím asi vydat si zatím. Pohra. Ty jsou úplně, tak mají tady zámek, že jo, ten je asi jen tak nerozlomím. Přesto se asi jen tam nedostane. Co? No. Jo, v pohodě. Okay. Jo, počkej, tamhle... Asi něco napadlo, počkej. Ah, tak. Cože? Ah, jo, dobrý. Jo, fakt to jde, pojde za mnou. Fakt, okay, nice. Tady na tu popelnici. Dobrý, a ten v pohodě. Dobrý, opatrně. Pojď, a pojďte tam všichni, pojďte všichni opatrně. O, oh, co to sakra je? Tady jsme úplně v nějaké nové lokaci. Okej, okay, kámo. Ty krása. What the fuck? Pojďte dobrý? Všichni, jste tady? Jo dobrý, tak potichu. Co to sakra je, to má nějaký venek? Jo počkej, pojďte. Kámo, to jsou ty dveře, hoši, před sebou, to jsou ty dveře, čumte před sebe. Jako kde má být ta? No, vypadá to dost podobně. To je pravda. Ale to vypadá sakra komplikovaněji. Počkej. To vypadá hodně víc komplikovaněji. Jo, výborně, ještě rozevři ty. A je Amelie. Tak kámo, tam je brutální tma, tam co tvoje vidím. A kámo, to vypadá ohoně, to a sakra ohoně. Dveře, kámo, co to děláš? Bože, co za mě? Vidíte to prase? Ježi, ataku, potichu, nejde, ataku, stůj! Co to sakra je? O, proč se následíme kouká? Pojďte tady, what the fuck, co to za... Potichu. Se bojí. Tady nahoře jsme! Dobrý. Ne, on ještě přivede sem. Tak on nebudí. What the fuck? Proč to? Kam? Neříkej mi, že je to sakra. Jo, mazlíček. Vypadá to.